pátek 21. června se uskutečnil další ročník už tradičního basketbalového turnaje Evropské obchodní akademie v Děčíně. Ten si žáci sami pořádají v rámci výuky. V rámci projektového řízení provádí vlastně sportovci projekty, které si myslím využijí třeba i v budoucnu, co se týká těch aktivit sportovních a zapojení. Takže z toho důvodu už je to vlastně šestý ročník, takže je to tradiční turnaj a basketbalový klub nám vyšel velice vstříc, takže je to i vzájemná spolupráce. Máme tam basketáky u nás na škole, takže zase takhle aspoň se revanžujeme, že ukážeme možnost i těm ostatním. Organizace proběhla v pořádku, takže tady si myslím, že to dopadlo jako velmi dobře. Nejsou všechny zase říkám projekty, ale tenhle basketbalový turnaj proběhl. Vzhledem k tomu, že tam dochází k nějakým změnám, tak uvidíme, no, jestli zachováme tu tradici toho basketbalového turnaje, nebo jestli se třeba provede nějaký jiný. Uvidíme, nevím to ještě jako na 100%, no, nemůžu ještě jako podat úplně aktuální informace. No. Ale ráda bych, kdyby to zůstalo tak, jak to je. S organizací, myslím si, že třeba v loňském roce, že tady byli do toho zapojení ti hráči toho basketbalového klubu, to opravdu si třeba to zase se oživit, ale každý ten projekt má být něčím jedinečný, že má tam vnitř nějaký nový prvky, takže uvidím. Snad jenom ta hudba, že hrála moc hlasitě, a jinak to bylo, si myslím, pořád. Učitelé, tak ty jsou nejlepší, že jo, ty zařídili úplně všechno, se všem pomáhají. Když jim vycházíme vstříc my, tak oni vychází vstříc nám a tak to má být. Učitelé jsou báječní, že nám tady to umožňují. Prostě to super, ten basket tady může hrát i škole prostě. Se objedná kvále, hala pěkná. V turnaji nakonec dominovala čtvrtá S, a to jak mezi chlapci, tak i mezi dívkami. Cenu pro nejlepší střelkyni získala Iva Majdlová a hádejte, z jaké třídy. Hádáte správně, čtvrtá S. Vždycky to potěší, že jo? Ještě když k tomu vyhrajem celý turnaj už taky podruhý za sebou. Bude mi to chybět hodně, ale snad nás vezmou příští rok jako absolventy, tak snad si ještě třeba zahraje. Nejlepším střelcem turnaje se stal Ondřej Doubrava. Jeho třída 2. S obhájila druhé místo z loňska. Určitě bych radši byl první, než být nejlepší střelec a být druhý. To taky zamrzí, no. V finále prohrát. Nepadalo to. Na druhém místě mezi dívkami skončil výběr 3. S a na třetím pak 3. E.